Takže, ahoj lidi, my jsme tady v naší svatyni. Minule jsme postavili tohle v offscreenu jsme to tam trošku dodělali. Uvozovka. Aha, v uvozovkách. Udělali jsme tam záchody, tady kontejner a dneska bychom se mohli vrhnout na osvícení. Takže, co si o tom myslíš? Já bych začal už někde silnici. O tom osvícení začneme hned? Teď? Jo. Dobře. A rovnou tady vezmu glowstone někde. Já to budu stavět a ty to budeš. Taky tady nápad. Tak. Najmenší světlo než glowstone, takže takhle. Ne, bude to glowstone. Žádný LED diody. Mohli bychom zevnitř dodizajnovat. Ale... Tak. Hej, kde jsi? Tady. Jako já už potřebuji tam dávat ty žárovky třeba, hm? Jaký žárovky? Na ty stožáry, bože, světlo. Já jsem říkal žádný LED diody. To není LED dioda. Je to LED dioda, je to modrý, ale LED diody většinou jsou modrý. To není dioda, ale to je světlo. Tohle. No, to je to. Viděl jsi někde modrý světlo na ulici? Jo, viděl. Já ne. Takže tam laskavě dej glowstone. Já, Nechci. To tam nechci. ještě já chci jenom vědět, jak to bude vypadat. Jenom chci vědět, jak to bude vypadat. Tak co s tím? Nedělej. A kdo tu furt dělá ty díry? Já ne. Já mám se jednou o tu samou věc, to je moc. Že se nechápu, kdo tam zničil ten cobblestone, ale aspoň tam můžu dát náhradu. Glowstone. Michale, ta ovce nejde zabít, jdi zabít. Ta ovce nejde zabít, koukej. Nejde zabít. Zabij, Michale. Jo, protože žijou miliardu životů.
A já mezi tím udělám tady ten dům, zatímco co ty tam budeš dělat kraviny s tou hňubkou. Ona má 0 život. Tady se vyskytla ovce, která měla 0 životů. Takže za prvý by to určitě měla být čestka. Klidně i 2. Co to tady je? Pak by tu měly být furnacey. Hezky. Pak nějaký ten crafting. Kde si? Počítač tam musí být hodně. Tak, a to je vše. Já ti ukážu, jak se staví počítač, jo? Ne, já si beru na starost design. A to je jako co? Počkej, to ještě nevím. Co? Bacha, Ne, tohle je počítač? ne, to je stolek, na kterém bude počítač. No, postav to tam. Bez toho. A z čeho bude stůl? No, stůl bude asi z fenců. A nebo ne? Ne, počkej. Já udělám stůl. Udělej stůl a nějaký. Já úplně vím, jak to bude vypadat ten počítač. Hrně, to bude vypadat. Ale hrně. To není dobrý. Ježiš, tak tam dej volno. Je ten stůl ještě trošku větší. Protože já bych musel rozbít okno. Počkej, už vím jak na to. Co děláš? No chci tam položit. Jenže ty tam nemůžeš být, že? No ale to musí být takhle otočený. A ne takhle. No, tak to rozbí, no. To tam tak nejde totiž položit. Teď ti ukážu, jak to bude vypadat nádherně. Tak, a dáme mu tam grass block, jakože hraje Minecraft. No. A je to. Ještě nějakou židli tady. Dřevěnou. No. Krásnou. Mu tam dej. To je moc daleko. No. A jdem. Pryč odsud. No, takže máme jeden dům. Skoro máme postavenou i radnici, takže jdu na radnici.
nezní špatně. Co jsme mohli teď dělat, Michale? Michale, tady není nápis tady na tom. No. Prosím tě, zacpi to. Sandstonem. Hej, kde jsi? Halo, No. tady je díra, zacpi ji. Co děláš? Hotovo 20. Jak to, že se tu setmělo? A to bylo asi tím, že si to Nezvěj se tak na mě. Tak a je to. No, recepce je hotová. Dobrý den. Dobrý den, co vidíte Prohlídku na rozhlednu? Budete dělat jeden iron? Ano. Počkejte, ještě nemáme kasu. Tak si ještě musíte počkat. Kde to je? Jsem slepej nebo co? Česka to bych našel hned. Ne, Česko. Tak co?
Takovou to tubu hledám. Už A- nevím, jak se to jmenuje. Tak to je. Já už to mám. Hopr. Takže to bychom měli. Zatím naše město nějak moc nevypadá, ale to se změní. Doufám. No tak, provede mě někdo tou větí? Tak to tam budu muset jít sám. Počkej. Chci se ukázat divákům, jak to tam vypadá. A okamžitě to oprav. Tak, Ten žebřík okamžitě oprav. jaký žebřík? Tady chybí žebřík. Okamžitě to oprav. Vím, že jsi to byl ty. Jediný ty jsi to byl. Jsi to taky byl a nevím, jaký žebřík tam chybí. Protože to jsem teď dal. Ne. No a co tady? Co to tu zase dělá? Sandstone a rychle. Jo, zdrhej, zdrhej. Ale tam byla díra, tak jsem chtěl ucpat. No, jenže sandstone. Tohle z toho jsem říkal, že tu nebude. Když tak glowstone, ne tohle. Teď si přišel o parádní světlo. To bylo parádní světlo. Jo. Já jsem ti říkal, že to tam nechci. Co to stavíš? Starostův byt. Už přišlo. Hodně. No, mě neumím nic vystavit. Petr. Kde je Petr? Jaký Petr? Petr. Peťa. Hledám Peťu. Někam se zmutám. Peťo. Já o žádným Péťovi nevím. Peťu ani neznám.
si někam odkráčí a já bych ho hledal. No, to je celý Petr, že? Tady je Petr. Petr. A zase. Kdyby si našel Petra, tak mu prosím přiveď, jo? Haló, Petr. Tady je Petr. Petře. Tady jsi Petře. Petře. Kde jsi? Peťo. Nějak bejčko. Co by to dobrý? Aha. Takže já jsem tady zpátky zase. Já to disconnectlo, tak a brutálně se mi to seklo, takže jsem tu zpátky, no. Už je to celkem dlouhý video. Petr je na stromě. Já to věděl. Anvil, tady bude stůl nějaký železný. Petře. O. Gedrek, Petře, tady jsi. Já tě vidím. Tady jsi. Tady jsi. Neňku, pojď, budeme se dívat v telce. Budeme se dívat na telku. No, vlast tam. Na posteli. Starosta. A nebo ne, já to dám to. Ale dám tu z bílý kůže, bacha. O, máte tu hezký. Starosta si to může dovolit. To nedělej. To nehorázně bolí v uších. Už bychom to mohli ukončit. Co myslíš, Michal? Nevím. To už hodně dlouho. Tak pojď. Než je to ukončovat nebude. A zavírá se. No, my jsme to ani dneska moc neudělali. A víte co, já mu tady nedám kytičku, já mu to dám plišáka. Plišáka na hraní. No tak to jsem zvědavý, jaký plišák. Ježi! Jak jste stůl vylepil? Tady. Já
tu otevřu dveře a najednou na mě tady vybavne taková obří tlama. No je to plíšáček. No, ale to má. Víš, jak máš tu kočku, takovou ten míček kočku, tak ty úplně to samý. Hm. Myslíš tohle? No. Akorát, že si to nenasazuješ na hlavu. A prosím tě, sundej si to. Já mám mohutnou hlavu, že jo? Sundej si to. Nechci tady ten rypák ani vidět. Počkej, koukej, Michale. Počkej. Počkej, teď ti to budu ukázat. Ty se sekáš do vlastní huby. To nejsi normální. Zavři. Tak, a my tu dáme senzory. Nevíš, kde je Petr? A ty senzory Petr, se jmenujou. pojď Michale, Petr, koukej na něj. Jak je hezky bacůvatý Petr. Tady je Petr. Michale, dej mi svatyni. Já ti ukážu kouzlo. A koukej, Michale. Mám přijít? Co tam dělá ten žebřík? Jaký řeč? Tady ten. To je normální? To na lednicích tak může. Navíc nevím proč, Díra, zacpi. proč to tam ty slepice dali. Ano. Lidi, sedačku a už jsou na zemi kouktat. To se dá i měnit, když máš barevný sklo, ne? Co? Ten paprsek. Jo? Barva toho paprsku. Jo, jo. Tak když si stáhneme novou vratu, sice tady tohle tu nebude mít, ale... Co to nebude? Jo. Tu mapu? Já nevím, co se s tím... Co má dělat to vajíčko? Ty jsi ho našel? No. Petr! Za toho Petr! Tady je. Tu je. Hanna Petra! Hanna Petr! Ono to zmizlo, tu je to. Petře? On po něm zůstal jen chestplate. Petr zemřel? Doufám, že sem teď nepřiletí nějaký drak. Jak by mohlo? Nicméně tady tohle máme. Tak můžeme postavit třeba nějaký supermarket. No, A nebo víte co, už to ukončíme. Pojďme do naší svatyně a... Tak, my se tady se váma loučíme. Tak.
My se tady s váma loučíme. A ahoj. Ta hlava. Ender Dragon už přiletěl.